Krásný den, milí hoteliéři. Hlásí se vám Jiřina Jenčková z Perfect Hotel Concept, brzy již Profit Hotel Concept. A je to nějaká doba, kdy jsme se trošičku odmlčeli, protože jsme pracovali na poměrně hodně novinkách a postupně vám je budeme pouštět do éteru. A jedna z novinek, na které moje kolegyňka uchvatná Natálka pracovala. Natálko, ahoj. Krásné dobré ráno, dobrý den, ahoj. Se týká, můžeme tomu říkat trošičku jako nuda v Brně, ale ono bez toho se v zásadě v žádném podnikání neobejdeme. Týká se to zákonných povinností pro provozovatele nejenom teda ubytovacích zařízení. My vám za chviličku řekneme, co všechno se vlastně Natálka zpracovala a proč a jak a nač a co všechno vlastně pro vás bude k dispozici, ať už zdarma nebo, jak já říkám, za cinkačky, prostě za parkaček. A vzniklo to tak, že samozřejmě v rámci už opravdu dlouholetý praxe, co řešíme s našimi klienty, tak bývají i takové ty, řekněme, technicko, hygienicko, legislativně, prostě různý vlastně povinnosti, které k tomu, abychom mohli provozovat různé ubytovací zařízení, ale jako vidíte, Natálka to rozšířila i mimo jenom čistě ubytovací sekci, rozšířili jsme to dál, tak občas v tom jako někdo plave a i když jako třeba tušíme, že jsou nějaké věci, které bychom třeba dělat měli, tak někdy pod vlivem toho provozu na to zapomínáme. A ano, kde není žalobce, není soudce, ale taky se říká, že kdo je připraven, nebývá zaskočen. Takže my bychom vlastně tímhletím vám chtěli jít trošičku naproti a pomoct vám, ať už pomocí různých checklistů a tak dále, abyste si možná teďka před koncem roku udělali takovou nějakou revizi i sami pro sebe, jestli vlastně všechno splňujete nebo ne, a případně si udělali nějaký plán na příští rok, jak se některým věcem podívat trošku na zoubek. Pokud je toto první video, které s námi vidíte, tak se vám v krátkosti obě představíme. Moje jméno je Jiřina Jenčková, v oblasti hospitality jsem více než 30 let a asi vlastně největší oblastí, který jsem se asi zabývala nejvíc do hloubky, je oblast týkající se revenue managementu, neboli řízení tržeb, ale ono s tím samozřejmě souvisí de facto všechno, co se v hotelu mihne, protože všechny aktivity, které děláme, mají ať už pozitivní nebo negativní vliv na vývoj tržeb. Ale to bych řekla, že je asi to, pod čím mě tak nějak lidi asi vnímají nejvíce. Ale samozřejmě není to jediná oblast, který se věnuju, tak nějak zastřešuju víceméně v rámci hotelového konzultingu všechno. A jak se říká, prošla jsem za ty roky poškrábání brambor až po ředitelské pozice, ale na vlastně nejvíc jsem zakotvila právě v tomto. Nicméně firmu, kterou jsem zakládala s nějakým určitým cílem vlastně pomoci tomu hotelovému trhu, tak jsme na trhu 16. rokem, neoficiálně už nějakých 18-19 let. A no, ten vývoj byl docela zajímavý, člověk už si v tom zažil jako lecos. A nebudu tvrdit, že jsem občas neměla už tendence trošičku z toho i prchnout, protože víme, že ta práce je krásná a taky jako nesmírně náročná, ale zatím mě to prostě pořád baví, takže věřím, že to, co děláme pro vás, tak nějak nejenom na tom YouTube, ale i že vás to baví taky, že je to pro vás prospěšný a že to je třeba inspirativní. Takže toliko. Předám slovo kolegyňce, protože nebudu tady zbytečně prodlužovat. Tak, Natálko. Děkuji. Děkuji, děkuji. Pojď do toho. Mé jméno je Natálie Boráňová. Já teda v oboru ještě takhle dlouho nepůsobím. No tak jsi výrazně mladší ročník. Jako. Je to tak, ano. Zatím jsem v oboru jenom chvilku, ale musím říct, že jsem v něm vždycky chtěla být a jsem jako hrozně šťastná. Nejsem ten typ, co tam byl zasunut, protože nevěděl, co studovat, tak si šel tamhle vystudovat prostě cesták, protože
Nevím a nevím, co mám Nebo odešla dělat a matika, tak šla na hotelovku, že? no přesně, ano, to je klasický. A potom tak jako trpím s těma lidma a říkám si, že ať už je konec, ať už mám klid. Já jsem celoživotně lidi, mám hrozně ráda, ráda je hostím, ráda o ně pečuju, ráda si je pamatuju a proto jsem věděla teda, že hotelnictví je pro mě, takže jsem se ho vystudovala. U toho jsem teda chvíli dělala marketing v Alze, dělala jsem marketingové kampaně, spravovala jsem procesy, různé projekty jsem vedla, takže mám i přesah takhle trošku do korporátu, do nějakého marketingu a procesního řízení. Ale potom už jsem teda začala pracovat v hotelu a tam jsem dělala jak... Dělala jsem hlavně na front office, protože tam jsou ty lidi a tam je ta péče a to, co na tom miluju. Ale přesáhla jsem si jak teda do hotelového marketingu, tak potom i do guest relations, protože potom už to konkrétní starání o ty hosty, tam jsem se jako našla, to bylo moje. Já jsem ráda, že Natáka s námi spolupracuje. Teďka máš samozřejmě trošku jiný povinnosti zároveň, Ano. ale tak to nevadí prostě. I tak se ta práce dá skloubit. Vím to moc dobře, mám doma tři kousky a taky jsem to nějak zvládla, takže... To je možná dobře, že to zmiňuješ, já to tady možná taky zmíním. Pokud se během tady toho natáčení najednou objevím a budu mít tady na sobě spící hlavou miminka, může se to stát, stane se to, budeme se snažit samozřejmě, aby to co nejméně zasáhlo do průběhu. Hele, já neznám flexibilnější jako lidi, než jako v našem oboru, takže jako, jestli tam za chvilku budeš mít spící mimino, tak tam prostě bude spící mimino, pane bože, no tak Ježíš Maria. To nevadí. Hele, to na obsahu nic jako nemění, Tak. jo, to, co chceme vlastně těm kolegům tady našim úžasným sdělit, takže jdeme do toho. Jak to vlastně začalo? Začalo to vlastně vtipně. Já jsem tu myšlenku vlastně nosila v hlavě poměrně jako dlouhou dobu a upřímně se mi do toho jako moc jako nechtělo, protože vím, co to všechno jako znamená, jako poskládat jako dohromady a člověk něco třeba ještě pamatuje si z vejšky nebo tak, ale plus samozřejmě se k různým věcem dostáváme v průběhu toho, co jak který klient aktuálně v jaký fázi potřebuje, ale vlastně nenašla jsem nikde nic, jako nějaký jako ucelený soubor, kde vlastně, když třeba někdo začíná s tím podnikáním, anebo třeba v něm i je, ale jde to tak jako trošičku cesta pokus omyl, nebo tak nějak pocitově, a chtěl by si třeba udělat trošičku takovou jako čistou revizi, že vlastně nic takového se mi jako nikde nenašli. A nedávno mě oslovil jeden kolega, řešili jsme něco jiného, co se týkalo zase pravidelných jako deratizací, které vlastně byste měli mít každé 2 měsíce. A já jsem si říkala, dobře, tak když už jsem s ním mluvila asi po třetí, tak jsem si říkala, OK, přišel čas, pojďme to zpracovat. Takže Natálka byla tak úžasná a laskavá, že se to vzala na starosti. A já tě možná k tomu, já ti teďka vlastně asi jako rovnou předám slovo, protože tohle to byla primárně tvoje práce. A potom řekneme vlastně kolegům, jaké výstupy z toho jsou a co si velmi brzy budou moct stáhnout třeba zdarma z webu a tak dále. Takže pojďme do toho, čím jsi se vlastně zabývala a jak se to tak jako postupně bobtnalo, jak jsme se tam jako přidávali, jsme si říkali, hele, tak jako fajn, ubytko super, tak pojďme tam dát gastro a pojďme tam dát wellness a pojďme tam dát, co je potřeba, protože dneska mám pocit, že když hotel není wellness, tak jako, že neexistuje nebo co. Takže ať vlastně těm lidem, když už se do toho pustí, tak ať to mají ideálně všechno v jednom souboru. Tak jo, pojď do toho. Pojď říct, jaký byl ten vývoj a čím jsi se vlastně postupně zabývala. A jestli tě třeba i něco jako překvapilo, zarazilo, jak se ti třeba vůbec jako hledali ty informace. Jo? Samozřejmě něco víme, něco víme, jako prohrabat se nějakým zákonníkem, vyhláškou, legislativou a tak dále, ale něco je takový triky, že jo? Vlastně něco fakt musíš jako hledat, no. Ano, Tak pojď do ano. toho. Je to tak. Ty jsi správně použila výraz nabobtnalo. To je úplně naprosto, ale naprosto výstižný výraz tady tomu No, všemu, když už jsme se do protože toho dali, tak ať to taky stojí za to, ne? Ano, přesně. Začalo to tady u deratizace a u, no, co by vlastně takový ubytovací zařízení mělo splňovat? Jenom tak jako já mám pocit, že ne všichni vždycky ví, co všechno mají dělat, že to mají pod kontrolou, tak se na to podíváme a zkusíme něco málo zpracovat, co by mělo takové ubytovací zařízení Ano, splňovat. tak to No a začalo, prosím ano, pěkně. a byla, že jo, nějaká vidina nějakého jednoho seznamu, který si každý ubytovací zařízení takhle přilepí na nástěnku, všechno se to odškrtá a potom bude mít klid. No jenomže samozřejmě
člověk zkoumal a zkoumal a zjistil, že je toho strašně moc, strašně moc. Já jsem, teda musím říct na začátek, že to nebyla jenom moje práce. Já mám hrozný štěstí, že mám velmi blízko v kontaktech osobu, co se zabývá pojištěním velmi dlouho, Taková ta manažera, osoba, když dojde na lámání chleba, že? Přesně tak. Manažera techniků pro několik lázeňských hotelů a právničku. Takže to byly moje kontakty číslo jedna, kdykoliv jsem něco zkoumala. A to Díky byl, bohu za prosím ně. vás, vážení kolegové, jeden z důvodů, proč tento úkol s velkou láskou a radostí vyfasovala právě Natálka. Je pravda, že se to našlo, no. No tak, hele, není povolanější osoby v tuhletu chvíli, no? No, a vlastně to nakonec bylo fajn, tohle zkoumání. Musím říct, že to někdy bylo náročné vůbec najít ty správné informace, protože spousta zdrojů říká spousta věcí, ale potom tou cestou zkoumání a zjišťování, tak jsem zjistila samozřejmě, že je těch věcí strašně, strašně moc, proto vzniklo několik materiálů, k tomu se dostaneme. A druhá jsem zjistila, že spousta lidí to neřeší, protože to jsou přece maličkosti a není potřeba to tak jako hrotit přece. Ale potom praskne Ano, trubka. kde není žalobce, není soudce, že? Přesně tak, přesně tak. Potom tam je taková malinká prasklinka na té trubce, co přece všechno vydrží a netřeba to řešit. A najednou jsou prostě škody na nábytku na míru za x milionů. A protože ubytovací zařízení ze zákona vůbec nemusí být jako nějak nutně pojištěný, třeba jako auto, to si každý musí řešit sám podle sebe, tak najednou může být velký problém a to se potom každý hádá, že? No, takže vlastně z toho bobtnání a bobtnání nám vznikly tři soubory. Rozdělili jsme je na základní checklist povinností pro ubytovací provozy. Ten zajišťuje, nebo ten obsahuje vlastně ty nejzákladnější úseky, co má většina ubytovacích zařízení, což znamená nějaký housekeeping, nějaký úklid, nějaká recepce, operations, provoz. Takže mám to chápat, že vlastně ta římská jednička je vlastně pro všechny malé typy Pro všechny, ubytovacích přesně zařízení, tak. které vlastně nemají nějakou další košatost do dalších oblastí, ale nabízí primárně ubytko. Přesně tak, přesně tak. Protože tam je ten základ, co musí splňovat každý, kdo někoho ubytovává. Ať už se týče nějaká základní hygiena, základní dokumenty, základní požární ochrana, všechny tyhle věci, tak to je přesně v té římské Protože my jedničce. teďka máme třeba poměrně hodně, že jo, logicky ono to tak nějak se rozrostlo nejenom Airbnbčkem, ale po covidu se změnila spousta věcí. Máme tady obrovské množství různých jako hybridních typů ubytovacích zařízení, že se to vlastně tváří ani kočka, ani pes, jakože, že já nevím dobře, no tak jako už dneska už ani nevím, jestli některému hotelu můžu říkat hotel, protože už jsou to takový různý jako apartmánový různý kombinace, kde vlastně už tam už těžko se někde už hledá ta hranice. Dobře, tak tu hranici uděláme pomocí služeb samozřejmě, jo, ale někde už je to jako složitý trošičku jako definovat, o jaký vlastně typ ubytovacího zařízení se reálně jakoby jedná. To znamená, toto vlastně je, tahle ta přesně varianta je ta římská jednička. Přesně tak, přesně tak. Ten checklist s římskou jedničkou přesně tak je úplně ten základní, co pokud chci, aby u mě někdo přespal, někoho chci ubytovat a aby mi za to zaplatil, tak to je pro mě. Ať už jsem, ano, jednopokojový, dvoupokojový apartmán, anebo hotel o 20 pokojích se snídaní. Naopak ta římská dvě, checklist s římskou dvojkou, tak ten už je rozšířenější. Ten už je proto, když nemám jenom tři pokoje a chci takhle občas někoho ubytovat, ale mám třeba fitness nebo wellness. Přesně jak jsi říkala, dneska kdo nemá nějakou malou sauničku, tak jako by nebyl. Nějaké bazény, venkovní hřiště, nějaký sportovní vyžití nebo i dětské hřiště, že jo, to už je taky často prostě chceme nejenom ubytovávat v sezónách, ale snažíme se zaměřit i mimo sezónu, tam samozřejmě Stravovací úsek děti. tady máš taky takhle zahrnutý ve dvojce. Je to tak, je to tak. A jsou tam i malé typy, nebo spoustu takových typů. Snažila jsem se zahrnout úplně všechny ubytovací možnosti, co jsou, takže je tam několik typů i třeba pro nájem chatek, kempy.
všechno, co se dalo, jakmile u nás můžou hosti nějakým způsobem přespávat, tak jsem se snažila to tam Takže zahrnout. to je vlastně komplexní checklist vlastně v rámci horeka nebo hospitality obecně, řekněme. Ano, přesně tak. Je to tak, je tam vlastně vše, co dalšího může ubytovací Se zařízení všemi zahrnout. možnými doprovodnými vlastně doplňkovými službama, prostě jasně, Přesně rozumím. tak, přesně tak, protože jak jsi říkala, kočkopes je vtipný název, prostě v oboru je spousta nových lidí, jsme po covidu, věci se mění, najednou trendy nabraly hrozně rychlý spád. Je potřeba se tomu přizpůsobovat, každý se tomu chce přizpůsobit, každý chce vydělávat, ale zároveň je potřeba to dělat dobře, aby nám přesně nepraskla trubka. Protože to, jako ano, je to škoda za spoustu peněz, ale taky se může někdo zranit a to už potom není sranda, no. Tam už potom přichází samozřejmě na řadu odpovědnostní pojistky, které samozřejmě už jako je rozhodně jako musíme mít, Tak. ale to už jsme to kousek někde dál. Rozumím. No a Přesně pak tady tak. máme kompletku. No Ne? ano, no a ano, potom tady máme kompletku, protože to dál bobtnalo a bobtnalo. A u každé té poznámky, jako co dalšího by mělo to ubytovací zařízení splňovat, nám vyskakovaly otázky, jako a proč, a za rok bychom měli přemýšlet ještě takhle, a v sezóně je to jinak, a manažer dělá něco jiného než recepční a tak dále. A bylo napojeno strašně moc dalších věcí, takže jsme se rozhodli vytvořit i e-book, kde bude kompletní. Vlastně tak, jak se to nazvalo, kompletní průvodce provozovatele, kde bude několik užitných vzorů, protože jsme samozřejmě v checklistu obsáhli spoustu nutných, já nevím, revizí, oprav a tak, ale potom, když už se stane nějaká nehoda, tak v e-booku bude, jak v případě té nehody Kupovat. postupovat, co je důležité, jaké dokumenty se musí uchovávat a spoustu dalších informací. Prostě Já bych kompletně. si třeba řekla, jak se liší obsahově ten checklist Římská 2, kde vlastně už máme vlastně obsažený všechny možné jako služby, které nás vlastně v rámci poskytování ubytovacích služeb můžou potkat. Plus, co vlastně ten, potom ten hlavní rozdíl v rámci toho e-booku. Jestli třeba i Jo, pomocí kolik, určitě. co má třeba kolik stránek, jestli takhle teďka z hlavy jako třeba víš, aby si posluchači mohli tak jako představit, o čem se tady jako bavíme, o jakém dokumentu. Určitě, určitě. No, takhle, abych byla zřetelnější, tak ten checklist Římskou 2 je stále jenom checklist, tam je stále jenom jsou Mám zobrazené nebo splňuju, povinnosti v nesplňuju. rámci. Přesně tak, v rámci těch určitých oddělení nebo potom i třeba chatových osad, kempů, prostě různých Jasně. jiných středisek, ale pořád jsme jenom u těch povinností. Vyloženě odškrtávám si, neodškrtávám se a musím zařadit. Kdežto ten e-book je kompletním návodem nebo je to kniha plná typů, triků, jak fungovat, opravdu zahrnuje denní provoz, Takže je tam kompletní nějaká far plán na prostě. sezonu, ano, kompletní příručka, ke které je možné se vracet, dělat si tam poznámky, neustále ji používat do kolečka, protože to jsou typy prostě v průběhu toho roku, které se budou hodit několikrát, které jsou napasované přímo na konkrétní situace a dají se využít přímo v té situaci. Není to jako kniha, kterou si člověk přečte a řekne se, aha, tak jsem nachytřený a končím, prostě už to všechno Takže to vím a vlastně není znám a jenom konec. e-book, on je takový jako workbook vlastně. Je to opravdu taková Ano, jako pracovní ano. kniha, jako Opravdu prakticky. jako, jo, A jestli přesně se tak. nepletu, domluvali jsme se i na tom, že tam vlastně všude vlastně budou mít hoteliéři uvedený i odkazy na zdroje, Je to protože tak, i když určitě. se vám tady snažíme jít opravdu hodně na ruku, tak jsou to věci, které jsou třeba platné právě dnes. Ale víme, že legislativa se vyvíjí, všechno se vyvíjí, a to znamená, není naší povinností samozřejmě tohle to dělat za vás, ale máte tady jakoby tipy, takový různý jako hinty na věci, aby se třeba na něco nezapomněli, ale zároveň za 5 let to může být jinak. Já netvrdím, že třeba my taky neuděláme nějakou potom nějakou třeba revizi, uvidíme, ale zároveň ta povinnost je prosím vás na vás. Jo? To znamená, když tam narazíte na něco, co zjistíte, že vlastně úplně třeba jako nemáte nebo neděláte, určitě mrkněte do toho odkazu a koukněte se, co se týká opravdu konkrétně vás. Jo? Někdy ta informace pro vás může být úplná a někdy bude třeba něco potřeba ještě dohledat. A já jsem si teďka vzpomněla jednu věc, co říká ten tvůj technický kamarád, ten tvůj technický manažer, když jsi se ho začala na ty věci ptát a víme, že dělá prostě jako pro velkou firmu hotelovou. Tak co on sám řekl, když jsi se ho na to ptala?
No, jednak, co se často zmiňuje, protože se bavíme o lázeňských hotelech, a já to teda teď často používám, protože to mě Že ty jsou jako fascinovalo náročný, ty jsou právě, fakt těžký. No, no ty jsou jasně, jako zdravotní. je právě ta prasklá trubka. Já to jako furt omílám, protože mě nenapadlo, já jsem si myslela, že když je to lázeň, že když jsou to lázeňské hotely, tak jako voda, něco, v čem proudí tekutina, je opravdu dobře posichrovaný, protože přece to je živobytí toho hotelu. Není to tak? Prasklá trubka je nejčastější závadou prostě, co je na v lázeňský hotel. On to samozřejmě dává smysl, protože A to jsou i historické budovy často, že jo? ano, přesně tak, je tam spousta faktorů, ale prasklá trubka, teda já jsem čekala nějakou opravdu jako třešničku, něco, že jsem se ptala, nezapomněla jsem na něco, čekala jsem něco hodně za rohem, na co každý zapomíná, ale ne, je to prasklá trubka, takže opravdu na trubky se dávejte pozor. A druhá, že vlastně v rámci, samozřejmě my víme, že v pohostinství všechny ty ubytovací zařízení se snaží, jako všichni asi, pracovat s co nejmenším počtem lidí, protože je to efektivní, méně lidí se platí, prostě nechceme samozřejmě spoustu lidí, kteří pracují na půl, ale že se často dostaneme do toho, do strašně, vlastně do té situace, že přijdeme ráno do práce, máme spoustu úkolů, spoustu z nich hoří, člověk neví, kde mu hlava stojí a jede a jede a ty lidi strašně často ztrácí selský rozum. Takže jsem zjišťovala, a zvlášť u techniků, který opravdu musí řešit ty hořáky, tak jak jim přijdou, tak jak ty hosté tam jsou a už to musí být rychle, protože tamhle se nedá zavírat trezor a paní už je Jasně. naštvaná, protože třikrát za noc se stalo tohle a tamto, že třeba se ztrácí, ačkoliv je to technik z povolání a vlastně to dělá celý život, tak se třeba nevyčistí okapy. Ale strašně dlouho. Třeba 2, 3 sezóny a tak. A najednou prostě protýkají zdi, škoda za Jasně. kvanta a kvanta peněz, jenom protože se ten člověk nemá čas zastavit, nadechnout a uvědomit si, aha, je podzim. Máme tady obří strom před hotelem, asi by se něco mohlo přihodit. A to není něco, by mělo být v zákoně, žádný zákon neříká, No musíte mít jasně, no. vyčištěný okapy. Tak Ale pořád je to správa vlastně nemovitosti, je to technická ano, správa budovy, na to přesně se tak. jako... Takže když někdo provozuje hotel, tak zároveň i se stává i technickým udržbářem, to je jako obzvlášť Přesně tak, někdy. je to tak. A musí myslet i na takové věci, no. Stejně jako my, nebo hlavně vy, když jdete do hotelu a už z dálky číháte, jestli se recepční usmívá, tak pro ně samozřejmě by mělo být základem občas si to taky vzít z pohledu toho hosta, těch technických věcí a projít si to a podívat se tady a tady a tady. Ono Proto jsme kolikrát stačí ten táhnuli. hotel jenom obejít, že? No Podívat se. ano. Proto já jsem se snažila do těch dokumentů zahrnout nejenom přesně ty zákonné povinnosti, normy, prostě všechno, co musí nutně být, ale i to, co by Ale mělo i být. praktické souvislosti. Ano, ano. Protože já třeba Protože této jsem znala, protože řetězce mají samozřejmě vypracované manuály úplně od A do Z, tak pomalu jako na všechno. Ale tohle ta přidaná hodnota, kterou ty jsi tam ještě vlastně přidala, že jsi vlastně ještě přemýšlela vlastně o ty dva kroky dál, to, co vlastně není jako v té povinnosti. A vím, že právě ten tvůj technický manažer, kamarád, byl překvapený, když jsi mu vlastně pokládala ty otázky, že vlastně aha, jakože fakt to je tolik, no jakože jasně, no. samotného A vlastně jako zaskočilo, protože oni vlastně taky takovýhle manuál zpracovaný nemají, že? ne, vůbec ne, no. Nemají, a nejenom, že je toho tolik, protože ono opravdu, když se to potom vidí, my potom dál máme ten slide, kde je to všechno sepsané, tak je toho hodně, ale ta hlavní reakce byla, aha, tak často. To bylo, Ano, protože obzvlášť pokud máme třeba plyn a podobně, že? ano, No, přesně tak. jo. Takže aha, tak často to bylo. No. To bylo to hlavní, protože opravdu takový věci, jako jsou výtahy a tak. Spousta, já nevím, Ale ty ventilů. jsou aspoň jako na očích, jo? Že to už No, třeba člověka pravda. jako trošku jako víc jako trkne a hlavně přeci jenom, teda zase říkám, nechci sahat jako do svědomí, nebo někdo prostě má tu kliku, nebo šáhl třeba po lepší firmě, nevím, ale občas přeci jenom nějaká issue prostě s tím výtahem jako je, takže vlastně ty výtahy jsou pod nějakým, řekněme, častějším technickým dohledem, dozorem, než je cokoliv jinýho. Ale když bych se tě zeptala čistě statisticky, když ty jsi tam zmínila i to pojištění a tak dále, my samozřejmě víme, kde se dějí nejčastější
průšvihy a kde vlastně v jakých oblastech se řeší nejčastěji vůbec jako otázka nějakého pojištění. No, tak já když jsem to konzultovala, tak vlastně to nejčastější, co mi bylo řečeno, že se děje, což samozřejmě takhle úplně nejčastější věci samozřejmě nejsou ty největší věci. Ty nejčastější věci jsou, že host nám Uklouznutí v uklouzne. koupelně, že? Ano, přesně tak. Nebo nám uklizečka vytře, zapomene si dát ten žlutý trouhelník, mokrá podlaha, další uklouznutí. Na restauraci omylem prostě brigádnice někoho poleje čajem. A to jsou prostě každodenní věci, které se stávají. Ale je nutné být připravený na to, že ten host prostě to nebude brát s omluvou a Humorem. se snídaní zadarmo. Je to tak, že se může stát, že z toho bude velký průšvih. Takže to jsou samozřejmě, to je jedna část věcí. Ale třeba jsem zjistila, že velmi často, což mě překvapilo, se stává, že když lidé jedou nejenom na rodinnou dovolenou, ale třeba slavit něco a v opojení zapomenou vypnout sprchu. Aha. A prostě to se stane o půlnoci a přijde se na to ve 3, ve 4 ráno, když to takhle jako prokapé, že jo, několika Tak toho pokoji. jsem dokonce byla přímo A se... účastnicí, teda ne, tak teda to zapomněla, ale se skupinkou, který, kde se to jednomu páru tohle to stalo. No, já právě taky, ale člověk má pocit, že to se jako nemůže stávat často, že to je náhoda a že to prostě, že jsem jako, že tohle se mi stalo, to se přece nikomu nestalo a to bude moje historka na věky, ale člověk potom zjistí, že se to stává poměrně dost často. Takže ano, tak třeba obecně vodní problémy jsou velmi časté a tady ta perlička jako vyloženě usnout se zapnutou sprchu, jakože v noci proteče sprcha, tak to je velmi, velmi, velmi často. No No a a potom... druhý vlastně úsek, kde se nejčastěji děje nějaký jako error, tak je samozřejmě, když už teda na to dojde, tak je kuchyně, že jo? No tak samozřejmě. Tak tam je Tam je prostě to, tam se to vysloveně nejnebezpečnější. nabízí. Přesně tak. Oheň, nože, všechno, to je jako... To je úplně jasný. Já, že mi teďka poslední dobou, já vlastně nepamatuju, že jako gastro samozřejmě řešíme v rámci kombinace hotelového gastra. Je fakt, že já o tom vlastně moc jako často navenek jako nemluvím, ale děláme i tyhle ty věci. A tam vlastně se člověk kolikrát jako diví, že ty lidi vůbec přežijou tu směnu jako ve zdraví. Jako. No, to jo. No. Ale tak to do toho, to není dnešním tématem. Dobře. Tak, proč checklisty vznikly? Tady jsme si už něco k tomu řekli. Chtěla bych si k tomu ještě něco doplnit. Jestli si tam třeba ještě dáváte nějaký svůj nějaký jako osobní cíl, protože jak ono to průběžně jako bobtnalo. A teďka najednou člověk jako si to propojoval a vznikla z toho taková chobotnice docela velká. Tak, napadlo ti tam třeba ještě jako něco v průběhu toho? No já musím říct upřímně, že vlastně nejvíc, když jsem vytvářela ten checklist, tak nejvíc jsem si představovala, když jsem ještě pracovala, tak já jsem si v rámci toho studia, v rámci svého nadšení dělala velký kolečko po všech střediscích hotelu. Na každém jsem pracovala nějakou dobu, abych zjistila, jak to funguje, aby člověk právě měl to myšlení za rok a dokázal si představit, jak jsou ty procesy napojené. Takže já jsem si nejvíc představovala realitu, jak ten technik to potom drží v ruce a jak s tím vlastně funguje. Takže doufám, že to byl můj cíl a to doufám, že bude takhle fungovat. Opravdu je to sestavený tak, aby potom ten každý vedoucí toho svého úseku dostal ten svůj jeden papír, který je interaktivní, na kterým je už vytvořená ta tabulka, která má i několik volných políček, aby si mohl dopsat nějaké, pokud má ten hotel svá specifika, tak aby si mohl dopsat to své specifikum. Jasně, a nebo je to jako A inspirace, třeba se to přepracuje jakoby no, jinak, ale bude mít tak. návod. Přesně tak, přesně tak. Ale aby mu to nějakým způsobem zefektivnilo to fungování a opravdu potom měl čas udělat ten krok zpátky a podívat se na to z širšího hlediska. Tak to je první věc. A druhá věc, která už mi tady vyskočila několikrát a je důležité ji zmínit, je důležité opravdu si zjistit takhle. Je důležité vnímat, že my nenahrazujeme ty úřady a opravdu se jich doptat na ty věci, konzultovat s nimi, protože ty dobré vztahy na úřadech, to je prostě ta alfa omega a každý má tu svoji interpretaci. To
ty povinnosti vyžaduje trošku jinak. A Nebo je třeba v jiném důležité. formátu malinko, Tak, že jo? tak, tak, Někde je přesně malinko tak. šedá zóna, co se týká výkladu. Já, Tak, Natálko, ano. já moc děkuju, že tady to zmiňuješ, protože tohle je třeba věc, se kterou vlastně my se setkáváme, nechci říkat jako denodenně, ale v okamžiku, kdy řešíme jakýkoliv opening, pre-opening, tak je prostě logický, že se po těch úřadech jako běhat musí. A v tu chvíli mě se třeba, když třeba bych si vzala teďka do pusy hygienu, vlastně strašně záleží kraj od kraje, prostě člověk od člověka. A já tím jakoby nechci říct, že by si úředníci vykládali tyhle ty různé jako vyhlášky a podobně po svým. Tak to jako není jako myšlený. Ale prostě jsme lidi, každý prostě máme nějakou svoji představu, třeba jak by ten výsledný dokument měl vypadat nebo co by měl obsahovat. Něco je daný jako naprosto bezpečně a jasně a přesně. A někde přeci jenom ty linie nejsou úplně až tak jako zřetelný. A mít jakoby dobrý a slušný vztahy s konkrétním člověkem, se kterým se jednoho dne prostě můžu potkat na, při nějaký kontrole, kdy nějaký dobrák si na nás bude chtít posvítit. Protože upřímně, úřady mají plno práce. Ty nemají prostě jako čas někde jako jen tak jako z Bůh darma si jako běhat po nějakých kontrolách. Dělají se spíš namátkovou a pojďme si říct jako upřímně v Čechách primárně na udání. Jo? A to, že to znamená, to, co vlastně tady Natálka pro vás připravila, je i takový jako preventivní vlastně krok, kde si můžete být takoby jistí, že na něco třeba nezapomenete, plus je to určitě, ta zodpovědnost samozřejmě je na vás, ne na nás. Jo. Si tam případně jakoby doplnit nějaký niance, které se můžou specificky týkat konkrétně vašeho zařízení, speciálně třeba pokud máte wellnesska a tak dále. Víme, jak tam prostě jsou ty kontroly a tak dále. Takže fakt si to jakoby hlídat, ale pak jsou tady přesně ty věci, které nejsou nikde vlastně oficiálně jako zmíněný a pojďme si říct, že ne každý ten selský rozum má, a nebo může třeba dojít k nějaký třeba častější výměně managementu nebo něco, prostě se na to zapomene, prostě rok s rokem se sejde a najednou zjistíte, že ta věc prostě provedená nebyla a nikdo neměl čas si toho všimnout. Vidím, že Natálka už je tam oblažená synáčkem, takže zdravíme další účastníky dnešního natáčení. Je to tak, je to tak. A já to jenom tady tu část teda uzavřu tím, že rozhodně je fajn mít hezký a slušný vztahy s příslušnýma úřadama, jít se jich doptat, říct si, jak vlastně, v jakém formátu třeba, že máme i různé povinnosti různých dokumentů, že jak je to ubytovací řád a tak dále a tak dále. A tam občas kreativitě se meze nevkladou, ale je fajn prostě jako vědět, jak to vlastně funguje přímo ve vašem městě nebo přímo ve vašem kraji, co se tam vlastně od vás jako očekává. Přesně tak a musíme si říct upřímně, že oni jsou potom na těch úřadech daleko radši, když to s nima řešíme a konzultujeme a máme to podle nich, než potom, když se s nima dohadujeme, že jo, tak jako na každém úřadě. No, je to tak. Takže a tak jako to vlastně v našem biznisu vlastně platí pořád od A do Z, prostě všechno je o lidech. Jo. Tak, ano. Není to o zlatých kličkách, ale prostě je to opravdu o lidech a ta kvalita služeb toho servisu. Jasně, prostě my, když nebudeme mít v pořádku ten hardware, to znamená tu samotnou budovu a to všechno, co s tím souvisí, tak potom si na nějakou další jako kvalitu můžeme těžko hrát. Není jakoby problém to, že se občas prostě stane, že hostu něco nefunguje, ale problém je v tom, že když toho host nahlásí a vrátí se třeba z procházky domů nebo z nějakého výletu a nebo domů do toho hotelového pokoje a teďka vlastně zjistí, že ta věc vlastně nebyla stále jako napravená. To je totiž potom přesně ten moment, kdy nevadí to, že tam třeba nefungovala žárovka, ale vadí to, že po 6 hodinách ta žárovka nebyla vyměněna. A to jsou přesně potom takový ty momenty, kdy zase záleží jakoby na typu hosta, jak moc jako je to zápalný člověk. Ale je to přesně ten moment, který potom už se koleduje o to, že ta recenze následně nemusí být vůbec jako hezká. Jo? A přitom to je vlastně třeba to vznikne úplně kvůli blbosti. To se Tak, stane. přesně tak. Víme, že to nejdůležitější je ne ty faktické problémy, ale to, Jakým jak moc způsobem mám jsou pocit, že řešeny? se o mě starají. Přesně tak. Ano.
ta starosta péče o toho hosta, protože on, no, se může stát, že to nevyřešení po 6 hodinách, ale když vidím, že ta recepce pro to dělá maximum a dokážeme říct, že pro to udělala 5 různých kroků, ale ten problém je hloubš, tak se mi to chápe jinak, když jako Myslím, že nás něco to na natáhlo mě teďka krásně zapomene. vrací k dalšímu tématu, který jsme vlastně spolu vlastně točili na téma komunikace. Je to tak, no jo, přesně Takhle, tak. Ano. kdy jasně, tak jako někdy to může být třeba věc, která může trvat opravdu jako další dobu, ale když už jsme teda této téma otevřeli, tak pak je jako důležitý, když takováhle jako situace fakt jako nastane, dát tomu klientovi, tomu hostu ten časový rámec, jo. Nedávat takový to vágní, no uděláme to co nejdříve. No ano, přesně tak. Jako pro někoho to může znamenat 2 hodiny, pro někoho to jsou 2 dny, jo, takže když už teda něco slíbíme a teďka už jako vidíme, že se nám to z nějakého důvodu prostě nepodaří dodržet, protože já nevím, dodavatel musí dodat nějakou součástku, která tady prostě není jen tak mání, bude to trvat díl, nemůžeme ho třeba přestěhovat do jiného pokoje, ale zároveň to není jako situace, která by mu úplně jako bránila v užívání toho pokoje, ale snižuje mu to ten komfort, to užívání toho pokoje, prostě komunikovat to s ním, samozřejmě nějaký Ano. náhrady a tak dále, to už potom na to musíte mít zase svoje nějaký procesy vnitřní v rámci vašeho ubytovacího zařízení, jakým způsobem, co dělat a kompenzovat, když. Jo? A teďka tam budete mít takzvaně malý průšvih, střední průšvih, velký průšvih a k tomu vlastně nějaká vlastně vymyšlená situace, jak tomu, jestli bude stačit, já nevím, třeba něco zdarma, nebo dáte nějakou prostě jinou formu kompenzace v rámci třeba vašich služeb a tak dále a tak dále. Přesně tak, to má každý Tak, ztracený, ale chtěla by si ještě něco doplnit, Natálko, tady k tomu slajdu, nebo se můžeme posunout dál? já myslím, že se můžeme Jo, já posunout, to myslím, že jsme tomu jsme se zmínili už všechno, co věnovali se i dalo. předtím. Takže můžeme rovnou pokročit. Ano. A tady jsi si A vlastně, to je jenom taková ano, ukázečka. to je ukázka, to je přesně, jak jsme se zmínili, nebo já jsem se zmínila několik minut zpátky. Je to jak seznam těch revizí, který teď nevím, jestli to u vás půjde vidět, ale kdyby ne, tak je tam nejenom samozřejmě to, co se musí dělat, ale je tam i jak často se to musí dělat. A potom je tam takováhle tabulka, ve které jsou ty povinnosti rovnou zaznačeny a je přímo připravená na odškrtávání. Jako pokud bude viset někde na nástěnce a člověk si řekne, aha, nastaví si, OK, všechno začnu řešit vždycky třeba první měsíc v kvartálu, nebo prostě, nevím, Jasně. podívám se na ní každý druhý pondělí a potom, tak tam bude jasně viset a jasně člověk uvidí, co mu ještě chybí odškrtnutého. Je to tak, vidím tady, protože chápu, že třeba pokud se na nás někdo dívá z mobilu, tak tady ten slide asi mu bude jako těžko vidět. Vidíte tady jenom Je nějaký to print tak, screen, no. prostě ukázku z několika listového dokumentu. Tady ten vlevo je třeba ukázka, který byl vlastně pro technický úsek, co se týká revizí. A vpravo vlastně už je ten checklist, který je vlastně rozdělený na kvartály, kde si potom vpisujete vlastně buď to nějaké jako vaše deadliny nebo termíny, kdy se tím začnete zabývat. Je tady revize, já nevím, třeba kotlů, chladicích zařízení, POZPOčko samozřejmě, čištění Jasně. lapolů, že jo, No, jasně, to je taky taková velmi oblíbená komíny. činnost. Ano. No, Lapoly, ano. Lapoly. revize elektroinstalace, že jo, tak to máme. Revize elektra, to se dělá standardně, já ji třeba dělám každý 2 roky, ale tak já jsem kancelářská krysa v tomhletom. Jo, takže v tomhletom prostě potom budete mít krásně návodně rozpracováno. A tohle, Natálku, jestli se nepletu, tak je ukázka vlastně Římská 1, Římská 2. Tohle je ukázka Římská 1. Římská Římská 1. jedna, technický úsek. Jasně. Takže Základ. to je vlastně to, co bude viset zdarma na webu. Ano, přesně tak, Je to jenom zdarma ke prosím vás stažení. ukázka, není to všechno, nejsou to jako 2 stránky. Ale jenom, abyste měli představu vlastně, v jakém formátu to potom vlastně dostanete do ruky, až si to potom zdarma stáhnete na našem webu v záložce produkty. Nemáme to dneska ještě tady ve slidech zapsaný, ale já vám potom ten přesný odkaz dám pod video. A až to potom proženu i sociálníma sítěma, to dám samozřejmě i tam. Jo. My na tom ještě musíme malinko technicky popracovat teďka, ale už je to teďka na brzké cestě a do týdne by to mělo být venku. Tak jo. No a jsme u kompletky. Ano,
Jsme u e-booku, kde teda já jsem dala zatím stručný seznam témat, kterým se bude e-book věnovat. Je to jenom nástřel. Je nutno podotknout, že tam těch témat bude samozřejmě víc. A bude představen tak, aby přesně to byla příručka, ideálně do kapsy, i když teda ne úplně doslovně, protože to zřejmě by byla velmi silná příručka do kapsy, plná typů, triků a typů, triků, ano. A samozřejmě jsme se i bavili, a to je teďko nejnovější moje myšlenka, že bych tam chtěla dát i ty povinnosti dodavatelů, protože jsme nějakým způsobem ubytovací středisko, staráme se o sebe, ale nepracujeme jenom sami, že jo. Máme outsourcovaných spoustu a spoustu věcí. Někdo má vlastní prádelnu, někdo ne. A spousta, takže jenom co bychom si měli kontrolovat u těch dodavatelů, když už s nimi jednáme, protože potom, když někdo bude mít vyrážku z našeho povlečení, tak to se potom řeší špatně, že radši budeme předcházet, než potom řešit. Je to tak. Ono stačí třeba i namátkově, když přebírám zboží do gastra, tak občas třeba některý ten sortiment jen tak cvičně převážit, že? A ano, přesně. Protože já chápu, že někdy to speciálně v tom gastroprovozu je opravdu jako velký fičák, to jako to o tom se zase jako nemusíme jako bavit. Ale úplně vyignorovat skladové karty a vůbec jako nějaký proces jako práce se surovinou a se zbožím a vůbec nějaký jako skladový pravidla a teda a teda a teda. No, řešíme to poměrně často. Takže no, nezapomínat na to. A pokud Přesně tak, nevíte přesně jak, tak. tak víte, kde nás najdete. Ty jsi tady zmínila ty subdodavatele, protože ono samozřejmě tímhletím e-bookem to nekončí. My vlastně máme připraveného něco mnohem většího do budoucna. Pracujeme na tom už od loňského roku a vypadá to, že na tom ještě až budeme pracovat ještě i do příštího roku, protože to je fakt jako, no je to Taky jako to velmi bobtná. náročný. I technik, vlastně ajťák, co na tom pracuje, tak prostě je toho opravdu jakoby hodně a mělo by to být něco jako většího. V každém případě, když už jsi zmínila vlastně ty subdodavatele, protože samozřejmě nebo s dodavateli vlastně pracujeme na každodenní bázi různou prostě intenzivní formou a my bychom tady tomu trošičku šli rádi jakoby naproti a budete mít soupis, na tom pracujeme. Nejenom teda, nebude se to týkat výhledově jenom České republiky, ale budete mít vlastně soupis ze všech vlastně oblastí odvětví, se vlastně bude moct rekrutovat dodavatel pro konkrétní věc, ať už je to od technologií, ať je to prostě vybavení pokojů, ať je to vybavení kuchyní, ať jsou to třeba nějaké další technické služby tomu doprovodné, tak vlastně postupně vám to tam budeme doplňovat, tak abyste třeba si mohli jenom zakliknout a podívat se, aha, tak já teďka potřebuju tady, já nevím, koupit třeba povlečení a bude se se prostě dívat, zakliknete si váš konkrétní kraj nebo vaše konkrétní město, to ještě uvidíme, do jakých podrobností tam vlastně půjdeme, ale u krajů určitě ano. A budete si moct vlastně vybrat rovnou. Nechci říkat, že bych z toho dělala zlatý stránky, to jako určitě ne, protože tam bude jako víc těch parametrů, i co se týká vyhledávání, bude to mít nějaký pravidla, ale to se všechno jako zavčasu dozvíte, no abyste věděli, že něco podobného se chystá. To znamená, že i potom i to vyhledávání pro vás, najít si toho vašeho vlastně správného dodavatele, bude potom pro vás třeba mnohem snadnější, protože to budete mít všechno pod jednou střechou. Já mám ráda ten umbrella systém. I to, co vlastně děláme v rámci firmy, tak to vlastně rozšířit o tyhle ty další služby. Ono tam toho potom těch informací speciálně na webu Horeca Spirit nebo Horeca Future nebo Horeca Job bude mnohem, mnohem víc, ale s tím půjdu ven asi až někdy příští rok. Takže, ale jo, věřím, že příští rok už ano, ale je na tom samozřejmě kotel práce a když člověk ještě u toho se snaží dělat maximum pro klienty a plus vymýšlet nějaké nové další věci. Teďka jsme pro vás šli taky, jsme vám udělali úplně nový kurz,
který jsem pouštěla ven vlastně včera na Revenue Marketing a Marketing Revenue. Takže fakt jako pravdou je, že jsme se 3 měsíce neozvali ani co se týká newsletteru, ničeho, protože jsme prostě makali jak pretky, ale, ale tak aspoň teďka vám budeme ukazovat ty nové věci, které jsme pro vás postupně připravili. Tak jo, Natálku, napadá tě ještě něco, co by si třeba k tomu teďka už jsme asi na závěr, jestli se nepletu, jsme na posledním slajdu. Co by Přesně si k tomu tak, třeba ráda nepletu. dodala? Nějaký třeba doporučení, tip nebo nějaký vzkaz třeba našim kolegům do branže? Já Nebo bych přání? ráda, přání vzkaz, já bych ráda řekla určitě, že moc děkuju za tuhle příležitost, za ten rozhovor, protože je to opravdu něco, na co se zapomíná, kvůli tomu, že jsou lidi buď noví v oboru, nebo naopak už jsou tam strašně dlouho a nehýbou se s novými nařízeními, legislativou a tak dále. Protože je potřeba, aby ty ubytovací střediska šlapaly, jak mají, protože každý, když někam jede, tak se chce cítit v pořádku. A v bezpečí. Přesně tak. Přesně tak. Já jsem moc ráda, že jsem tohle mohla zpracovat, protože to bylo hrozně zajímavé. A jsem ráda, vlastně, já bych to chtěla zmínit asi úplně celkově, že to pokročilo i tady do té situace, že budeme řešit i ty dodavatele, že neříkáme provozovatelům jenom, co mají dělat, ale pomůžeme jim i najít to, To správného s kým sparring můžou partiáka. spolupracovat. Přesně tak, že opravdu chceme to jejich dobro, proto já jsem strašně ráda, že pro tebe můžu pracovat, nebo že s tebou můžu pracovat, protože opravdu Nápodobně. pracovat s společností, která přesně jak i říkáš s těmi kurzy, se všemi produkty, co máš na stránkách, prostě, která se jenom snaží, aby toho hospitality sektor zkvétal, je pro mě jako pro hospitality tady v srdíčku člověka hrozně jako krásný a přínosný a takhle by to mělo být. Takže já děkuju moc. Moc děkuju, Natálko. Já, když jsem se pro tu cestu rozhodla, tak jsem věděla, že jsem si zvolila ten způsob té cesty, která je delší a složitější, ale věřím, že právě pro ten obor mnohem efektivnější a smysluplnější. Jo. A já ti moc děkuju, že jsi se i s takovou prostě vervou a vlastně i láskou pustila do tohoto tématu, protože jako, co si budem, ono to není úplně sexy téma tohleto, jo. Ale když potom vlastně To dojde ne. na lámání chleba, tak najednou zjišťujeme, jak moc praktický tyhle ty informace jsou, ale hlavně, že to není takový to šmudlo hledej, ale že si prostě tady stáhnu nějaký dokument, ať už to bude ten jednoduchý checklist, pokud tam prostě provozuju penzion o 8 pokojíkách, tak mi to bude stačit, že jo, někdo bude potřebovat tu římskou dvojku, protože už k tomu má třeba nějaký gastro, nebo wellnessko, nebo sportoviště, nebo vleky, nebo já nevím co. A nebo to prostě vezme v té plné palbě, což už samozřejmě bude jako placená záležitost, ale za nějaký cinkačky prostě vy víte, že zase jako za tohle to prostě neúčtujeme nějaký jako kosmický jako ceny, ale rozhodně to prostě jako velký jako efektivní jako pomocník, který věřím, že vám opravdu bude jako takový jako handbook pro vás. Takže Natálku, já moc děkuju. Já taky moc A děkuju. víte, kde nás najdete? Kdo hledáte, najde. A určitě mrkněte třeba i na další videa. Budeme rádi, pokud máte třeba nějaký téma, který by vás jako napadlo, že jste ho třeba na našem webu nebo na YouTube kanále nenašli, protože teďka jsme malinko, přiznám, teda polevili přes léto, protože jednak jsme se taky chtěli věnovat i sami sobě a rodinám, ale i jsme právě pracovali na mnoha nových věcech, takže jsme teďka nebyli tolik činní, co se týká právě na onlinech a tolik jsme nekřičeli teďka do světa, ale to není ani úplně náš styl, teda upřímně, ale takže kdybyste měli nějaký tip nebo nějaký přání, co vás třeba pálí, jako tlačí v botě, a rádi byste se na to podívali, tak nám dejte tip, napište mi a nebo samozřejmě si domluvte nějaký nezávazný call a uvidíte. Tak jo, takže Natálku, já moc děkuju Taky moc za děkuji. dnešní vysílací čas. Posílám tady mnoho pozdravů kolegům. Teďka aktuálně máme už vlastně půlku října,
Takže se nám blíží takový ty krásný témata, jako rozpočtování na příští rok a to a to. To všichni strašně rádi slyšejí. A pokud my ještě pracujeme i na tom, že samozřejmě všechno, co půjde, tak postupně překlápíme konečně i do toho online. Ano, chápu, Kovářova kobyla, ale klonovat se neumíme. A Natálko, moc děkuju a všechny vás moc zdravíme. Mějte krásný den a hlavně, ať máte ty bezpečný, funkční provozy a přejeme vám, abyste nemuseli řešit žádný situace a abyste všechno případně zvládli v rámci tady té prevence, kterou se vám tady snažíme pro vás připravit a poslat během pár dnů teďka do světa. Mějte krásný den. Krásný den, děkuji moc krát.